Hlavní roli Mark Hamill, hlavní chod steak na pepři. Guys and dolls, we're just a bunch of crazy guys and dolls. Oh, yeah, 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 yeah. Be a Jedi tonight, just be a Jedi tonight. Do it for Yoda while we serve our guests a soda. And do it for Chewie and the Ewoks and all the other puppets. Luke, be a Jedi tonight. Ten chlápek z Kudlovole válí, co? Někoho mi připomíná. Řekl bych, že už jsem ho viděl ve Vlasech, v Kočkách nebo v nějaký podobný slátanině. Jsou skončila, starosta! Dej sem ten nůž! Je můj! Omre, vem si vy... Vy co? Vidličky tamhle... Yeah. Yeah. Yeah.